před mnoha lety jsem udělal, nevím, jestli je to rok 2010, jsem udělal video, jak editovat, jak si vytvořit svoji vlastní družinu do Fallout Tactics. Poslední 2 dny jsem hodně laboroval s Fallout Tacticsem a hrál jsem si a zjišťoval jsem věci a opravoval jsem některé věci ve hře a tak dále. Jednou to snad možná vydám jako novou verzi, uvidíme. Dělal jsem si tam hodně srand, ale chtěl jsem doplnit vlastně další video do dané skupiny videí, protože jednu věc jsem tam měl hodně nedořešenou a to jsou jednak portréty a jednak biografie. Biografie, jo. Neples s bibliografií, jsem si kdysi spletl biografii a bibliografii, oj. Doufám, že si nepletu zas. No, každopádně, a sakra, se budu říkat dokola každopádně. Mám tady svoji postavy, jsem koukal se, se kterýma chci hrát a chtěl jsem něco ukázat. A jak bych to ukázal nejlíp? Já to ukážu nejdřív jednu tady z těch a ještě pak svoje templatey, to bude nejlepší. Tady se podíváme na Elektru. Elektra je Reaver, v češtině bylo to překládáno jako lupič nebo technolupič. Protože se to blbě překládá mimochodem a ne ode mě. Má nájezdnickou zbroj, to pak je důležitý k něčemu, co budu taky ještě říkat. Pamatujte si, má nájezdnickou zbroj. Když se podívám do názvu, tak je potřeba to mít takhle. Display name je Elektra, custom name není nic. Když jsem tady něco psal, jenže to pak se serou další věci, tady to je potřeba umazat. A display name tady napsat, a to je zároveň něco jako identifikátor pro to, jaký to má mít portrét, jaký to má mít popisek, jaký to má být bibliografii, podle toho, jaký to má dohledat soubory. Takže tohle je třeba mít co nejjednodušší a mít to tady. Není to název v podstatě jako takový, který se pak ve hře bude zobrazovat, když to vyplníte. To je důležité. Takže doporučuji mít to takhle. A já ukážu, co to taky udělá a ještě ukážu druhý typ. Tady to jsou moje postavy, které jsou v mapě. Ještě ukážu ty, co se dělají při vytvoření z prefabrikátů. A ty jsou ve special. Sakra, uklik jsem se. Prefabrikáty hned pod tím. Tady. Tady jsou různý prefabrikáty. Tady je původní pro androida, neboli robota, ale humanoidního robota, ale tady je prefabrikát číslo 3, to je můj, kde jsem si udělal svou postavu, za kterou budu hrát. To je humanoidního, občas tady nenačte grafika, nevím, proč neřeším. Tady jsem si přepsal Notenborg a ještě ukážu, jak se načítají velký portréty, protože při tvorbě hry se dají dát velký portréty. Rasa je humanoidní robot. Muž a dodělal jsem i zbroje do té hry mimochodem. Platí to i pro zbroje. I pro zbroje popisy předmětů to samý. Takže když jsem si udělal robotí zbroje, tak můžu ukázat, jak vypadá robotí moje zbroj, která plně funguje. Aspoň zatím mě. Tak, to jsou předměty. Montíku, teď prosím neštěkej. Celý den neštěká, ale v momentě, kdy začnu nahrávat, tak vždycky štěká, už je to sere. Chudák ho nemůže pořádně. Montíku, jak to, že můžeš pořádně štěkat? Já jenom woof. Tady mám robotí chipsety, robot chipset 1, MK2. A v podstatě tady ten název je důležitý jenom pro mapu, respektive když se to do té mapy dává, tak se u mapy se na to odkazuje vlastně tímhle názvem, ale to je tak všechno ostatní používá display name. Tady se podíváme, Advanced Robot Chipset, nenačte to zase grafika, nevím proč, nesede mě to. Brahmíní zbroj, ta umožňuje v podstatě nosit i jiným rasám. Někdo psal na internetu, že pak u humanoidních robotů nefungují zbraně a tak dále, ale mně všechno funguje. Když jsem ho zkusil, já mám první misi a funguje mi normálně. No a zase jsem si tady udělal Robot Chipset Advanced. Pak vám ukážu, jak to teda vypadá v lokalizačních souborech. To je to důležitá věc, kde je to v podstatě vystrčený. Obrázek to má. No, nevidíme. Nevidíme obrázek. No, to je asi pro Entity Editor. To se myslím, že doufám, že každému došlo, pokud viděl předchozí videa, že jsme tady v editoru Entity. Je potřeba i PNG, Tuzar, editor. To je tak všecko. Takže já se teď přesunu do Windowsu. Tak jo, jsem ve Windowsu. A jsem teďkom ve složce, když se podívám, mám na Zku Fallout Tactics, tam mám složku Core, Local a Game.
Tady jsou různý textové soubory, které jde úplně primitivně měnit. Když se podívám, co mám teď otevřený, protože já to mám teď rozdělený, mám items otevřený, dobře. Podívám se nejdřív do postav, kde je to, co se snažím jako kdyby ukázat to hlavní. Tady vidím, že mám českou verzi, relativně nově. Já si to teď kombinuju a hraju si s tím a dělám takovou nakombinovanou verzi, kde je prostě všecko. A kde pak to máme? A tady se můžete dívat, vždycky je tady napsáno name, dolní, já tomu říkám dolní pomlčka, to pak tady, no, to neřeším. Všichni říkají, tomu se neříká dolní pomlčka, mě to nesere, je to pomlčka dole. A tady jsou prefabrikáty, to je to místo, kam jsem si to dával. Tady ta část zatím, tohle je vždycky ten display name. Takže tady ty věci, když si to hra dohledává, tak si to generuje vždycky jako name, jako název, základní název a popis, description. Takže a tohle se tady, podle toho se to zjišťuje. Tady mám sekci Tempo Custom Starting Characters, jsme smajlíkem. Tady máme toho Temborga, tady vidíte, že má fakt ten display name, který tam je jako zobrazovaný název, i když není zobrazovaný, takže podle mě to úplně, nevím, jak bych to nazval líp, asi identifikační název nebo něco takového. Identifikační řetězec, a to je fuk. A tady mám vlastně jméno postavy, což znamená s velkým T, protože to je to zobrazovaný, tady to se zobrazuje. A tohle je sice display name v tom entity editoru, ale v skutečnosti je to nějaký identifikátor. Tady to samý a tady mám popisek postavy. Kde mám dlouhý popisek, doufám, že se to bude zobrazovat v videu správně. Bacha, stalo se mi, že jsem měl třeba tečku tady zatím. Ono, hra vám to pak zahlásí při spuštění, když to poserete. Že v tom a tom souboru nebyl parsovaný, ale už vám neřekne kde, takže když je to fakt dlouhý soubor, jako třeba tady tenhle scén, tak se to pak fakt blbě hledá, že tady tu třeba tu tečku bych dal tady na ten konec. A to se mi už několikrát stalo. Většinou, když jsem upravil existující a doplňoval jsem tam tečky, protože některé většina tečky má tady v popiscích a pár jich nemělo. No, tak. Tady je maxíček. Tady už se dá psát vyloženě češtinou. S jedinou výjimkou, kterou jsem narazil, a to je u zbraní, kde u zbraní, když vlastně do jejich názvu, který se zobrazuje i dole vlastně v tom slotu, tak tam když dáte ň, velký n, Když dáte malý, tak funguje, když dáte velký, tak se nezobrazí. Velký n s háčkem. To je snad jediná výjimka, jinak všechno funguje. Pozor, tady tohle musí mít správně nastavený formát, což tady je to jako jenom ANSI, ale to ani nemůžu vybrat, takže nevím, ale česká verze by to měla. Měl jsem anglickou verzi, tam měla UTF-8 a v té UTF-8 se mi nepovedlo zfunkčnit diakritiku. Ta funguje, ta hra i správně čte, jenom když je to ANSI. A nevím, jaká kódová řada nebo sada, nebo tak to tam je, protože to nemám rád. Mám rád, když prostě funguje UTF-8 a pak člověk nemusí vůbec nic řešit. Takže pokud tam chcete mít češtinu, je potřeba to mít v ANSI a ne v UTF-8. Anglická verze, co mám od anglické verze, tak tam je to UTF-8. Takhle mi to teda funguje, ukážu to pak ve hře. Tady mám teda všechny své počáteční postavy, jejich názvy a jejich biografii, jejich životopis. Tady jsem si sepisoval všude příběhy. Tady jsou výchozí pro templatey. Ty templatey se tady jmenují takhle. Tady je vidět, že ten template je s velkým A napsaný v display name, tak je to i tady s velkým A, ono to načte. Cool. Máš něco, tak, to je takhle. Tady to jsou postavy a samozřejmě také to platí úplně pro všecko tady. Tady jsou statistiky, tady jsou předměty, tady jsou keci, co mají příboj, kterých je bazilion. Tady ty obří, to jsou snad tisíce jich, tam jsou, už jsem čas prošel a všemu teď dělám v podstatě, korekci. Pro některé věci jsou tam úplně blbě, ale úplně blbě. Některé věci se mi nelíbijou. Že třeba Dead Claw jako nepřekládá, já jsem si to vždycky přeložil jako smrti dráp. Smrti dráp. Zní to trochu divně, ale zní to úplně stejně divně jako v angličtině, kde je Dead Claw. Taky není úplně jako úplně standardní slovíčko, takže tam nevidím problém, když to zní úplně stejně divně v angličtině i v češtině. No, podíváme se. Hodně jsem teda opravil i tady ve zbraních, tady mám spoustu věcí, které jsem předělal, upravil a tak dále, aby to víc sedělo třeba pro toho psa. Dotyčný nevěděl, co to vlastně znamená. Takže to jsem tady dodělal.
A mám tady věci z různých módů, takže tady mám barbecue, protože někdo neuměl napsat, že to barbecue. Tady je správný nápis. No, to je z módu, takže jsem si dodělal i překlady pro různé mody a tak dále. Dá se to nakombinovat. To je, když máte u módu vlastně tady ten do lokál, tak si ho můžete jako prokombinovat a zjistit, co vám chybí v tom vašem a doplnit to tam. A přeložit si to samozřejmě. Pak to bude a bude to fungovat. Což je fajn. Tady je munice a tady jsou předměty. Tak a v předmětech, co jsem to vlastně chtěl ukázat? Jo, ty svoje zbroje, ty budou úplně na konci. Jo, tady Templar, tady mám svoje chipsety, tady mám jejich display name, ukazovaný v editoru Entit. A tady mám jejich popisky a názvy. Nevím, jak dlouho to může být, možná některý budou muset dodatečně uříznout, tady to je název, improvizovaná sada čipů pro roboty, předválečná sada čipů různých výrobců a kvality určená pro roboty, optimalizuje pohyb, motorickou koordinaci a reflexi robota. Jo, takhle jsem si udělal zbroj. No a ještě jsem přišel na to, jsou tam nějaké chyby. Tady teda jsem dodělal spoustu věcí, teď to mám kombinovaně čeština a angličtina, budu to dopřekládávat, to co není v češtině. Takže tam mám různý spoustu dalších srand. Co jsem to chtěl? Zbroje. Ty byly někde nahoře, zbroje byly tady. No a zjistil jsem, že zrovna ta nájezdnická zbroj ve hře je a myslím, že oni odebrali, aby nebyla získatelná na poslední chvíli. A to ona jim nefungovala podle mě a nefungovala jim z jednoduchého důvodu, že ten display name, na který se pak různě jinde odkazuje, tak je psaný britskou angličtinou, což znamená, že tam má Armo UR. A tady je to americkou angličtinou, co znamená bez U. A kvůli tomu jim to nefungovalo. Myslím, že to bylo u obojí a u Riverovských taky. No. Bylo vidět, že byly přidělaný úplně na poslední chvíli, takže já jsem je tady doplnil, byly už částečně přiložený, tak jsem trošičku vylepšil ten překlad a vypadá to už relativně funkčně. Takže ve hře se pak podíváme, jak to vypadá. Tady to si zabírat nebudu. A jdu se vrátit do hry a ukážu tam, jak to co funguje, jak to vypadá. Tak jo, ještě jsem teda zapomněl jednu důležitou věc. A to je ty portréty. Chtěl jsem se podívat na to, jak tam to funguje. V core tady je, myslím, že to bylo GUI, Char, jako charakter, jako postavy. Já jsem předtím vlastně jejich ksichty tam dělal tak, že jsem upravoval existující, to je hodně blbě udělaný. No a zjistil jsem, že stačí, nebo zjistil jsem z internetu, z jednoho fóra, jsem zjistil, že úplně jednoduše stačí mít ZAR soubor správně naformátovaný, který je pojmenovaný dle display name fieldu v entitě, když se edituje skrze entity editor, tam je vlastně políčko field name a pokud to zase souhlasí, tak ono to načte z toho souboru a nemusím, je divný, že to nemůžu, tam není jako políčko, kde bych zvolil ten portrét, to je hodně jako hráblý. A úplně se to platí i pro ty velký, tady je big složka, kde jsou ty velký, dnes jsem si tady dodělal řadu velkých, jo. A třeba bych mohl ukázat tady psa. Tady je vlastně všechno, protože já mám mod na templatey, abych mohl hrát za různé postavy kromě člověka. A ten mod, ale jejich tady ty velký portréty jsou z bedseďáckých faultů, což se mi fakt hrozně nelíbí. Ale fakt hrozně nelíbí. Tak jsem si našel různý vlastně, na toho psa jsem zrovna pyšnej, co jsem to předělal. Tak jsem si našel různý portréty pro Fallout Tactics specificky. Jo, tady máme Redclawo, smrtidrápa, chlupatýho smrtidrápa. Tady je pes zmutovaný, tady je Ghoul, tady je Supermutant z Fallout Tactics. Tady je pes upravený, aby byl napravo, inverze barev. Tady oseknutý všechno a uděláno Big Face používají rozlišení 280x300. Takže jsem to zařízl a zároveň tak, aby to odpovídalo tak, jak byly původně ty Big Faces, to znamená třeba kusnou chybí, je to jako výseč, není to celý. Tady je to hodně blbě vidět, ale tady to je v podstatě finální pejsek. A ve hře to vypadá fakt hustovku to přísně, protože to je nahrazený zelenou, ta bílá. Tady jsem udělal nějakou primitivní montičku. Celý den neštěká.
Jenom když nahrávám, nikdy jindy. A neštěká do nahrávání, vyloženě štěká na někoho, kdo je na schodech. Jo, tady jsem uřízl humanoidního robota. Tady už jdem od začátku. Teda stažil jsem si to v původně ve P formátu, který se fakt blbě jako upravujou, no ale... Musel jsem si na internetu převést na PNP. Takže já jsem udělal to, že jsem si to připravil do 280 na 300. 280 na 300 v PNG a pak skrze vlastně editor tam je PNG Tuzar a tím jsem si ho editnul. A tady v hlavní složce ještě existuje GRV, Game Resource Weaver, a tady už mám otevřenou tu složku, kde mám velký portréty a můžu se na něj tady podívat, že fakt tam jsou i s barvama mimochodem. Jo, a to jsou vyloženě ty ZAR soubory, .zar, takže to se dělám na ty .zar soubory, jak vypadají. A můžu se podívat, ani nevím, jak velký jsou. Tady je 280 na 324 bitů. A tady jsou ty různý další, já jsem si tady dodělal, Temborg 75 na 124 bitů. Xandra, tady Supermutant nějaký výchozí, ježíš, to tam někdo přidělal z toho. Ano, to naštěstí. Ten, když ho vyberu, a to mě nesere. Skinnery, to je Polo Supermutant. Juraj, Maxíček, nějaký výchozí gul, to jsem si taky mohl umazat, fuj. Elektra. Ježíši Kriste. Tetko, pro boha. Tak, co tady je ještě? Vítáme pseudo Vin Diesela. Je tady ještě někdo? Možná nahoře, Core Grenade. Ne, akorát Android. Ježišmane, co udělali s Androidem? Jo, ten je ještě v pořádku, dobrý. Možná bychom mohli jen použít, to se mi nechce. No, asi takhle to vypadá. A pak si to načte. Takže když to takhle uděláte si z toho PNGčko, převedete PNGčko do ZAR v daném rozlišení a pojmenujete to Display Name Entity, tak to ta hra načte. A teď to ukážu, jak to vypadá v té hře, včetně těch velkých. Tak a tady jsme přímo ve hře. Když se podíváme do jednoho hráče. No a, tak tady jedině, že tady máme smrtidrápa. Máš tím upravit si tvoře svého vlastního smrtidrápa. Fajn, dám si upravit. A je tady smrtidráp. A nemusím brát za člověka. Tak. To jsou vlasy. Ne, kůže. O, zbytek. Jo, to je to oranžový, jsem si říkal. Co všechno může být? Fialový. Fialový. Můžu si ho dát takhle. Můžu si vytvořit svého vlastního. V oficiálním, neoficiálním překladě to byl párač, tuším, já nevím, já to nebudu hrát s češtinou, tak je těžko říct. Původní Fallouty, myslím. Smrtidráp. Rasa smrtidráp. Jde tady něco napsat? Bohužel tady nejde něco napsat. Nevím, jak se to tady řešilo, jestli to vůbec jde. Ale přemýšlím, jak to tam dodělat. Já jsem si to tam dopsal. Já jsem to vlastně všechno ukazoval, takže tam je vidět, že já toho svého mám dopsanýho. Když mám to tady přepíše, jo, tady mám taky a on se jako kdyby přepíše za jiný, pokud dám upravit. Takže pokud dám upravit, tak už pak nemůžu tady jako nic psát. No, tady máme Ghula, takže máme smrtidrápa, který potřeba teda líp udělat tuto transparenci, jak je to sakra v češtině, průhlednost, tak. Ghula, tady má relativně dobrou. Tady máme psa, který to má fakt jako drsný. Tady máme Temborga. Tady máme Supermutanta, ten má dokonalou. Temborg, seru na to, nevadí to. Každopádně takhle se to dělá, tady je pak biografie, životopis. A když dám vzít, tak se mi tady se svojí novou družinou, jakmile odkliknu intro. Je to, tam říká pohov a tam je to snadné v češtině. To je zase překlad. At Ease Initiative. Jako at Ease není, že je to snadné, ale pohov. Jo, tady ta čeština bude potřebovat, abych ji fakt opravil. Tady jsme v té hře. Jedu to teda s exáčovým hackem na vyšší rozlišení, což je vidět tady vpravo dole, vlevo dole, že tam je v podstatě průhlednost. Takže to dělá Head of Mirrors Effect.
No a když se podívám, mám Tenborga, Montiku ještě celý dlouhý video, ale jinak po celý den jinak nic. Tady vidíme, že všichni mají svůj vlastní životopis. Může to být libovolně dlouhý, což aspoň nějaký ráci, nějakého rozumu, co já jsem zkoušel, všecko dlouhý fungovalo. Tady mám názvy i jiný, než jsou soubory, protože původně třeba Elektra tady byla SK, já jsem to dal a furt je, jako entita je SK, ale i display name tuším má SK, možná už ne, no tam už asi ne, ale do lokál jsem to dal s C, místo SK. Technolupič. Tady jsem ještě teda dodělal to, aby to fakt psal Pip-Boy a ne unikátní Homan, aby to přitom se mohl skrčit, což jinak nemůže. Klasicky, když jde, pojď sem, ať je vidět, že nekecám, pojď se, když tam seklej do hajzlu, pojď se mi vrají. Tak. Dodělal jsem si tady chňápnout, takhle kousnout, bohužel tady ta X2 to docela jako sere. Tady je vidět to chňápnout, co to udělá, proč tam nemůžu být velký N. Nebo když bych tady měl jen velký N s háčkem, tak se to taky tady jen chápnout. A to A tady je velký s čárkou, ale ono to z toho udělá takovýhle. Když dám pravý, můžu přepsat na sežrat. Že to je zmenšený, aby se to vydalo. Nemám roztrhat. Já jsem tam různě dodělal, včetně různých popisků, když se člověk podívá. Roztrhání při tomto útoku se zvíře pokusil roztrhat cíl, dodělal jsem tam tečky, dodělal jsem tam všecko. Všecko. No tak si člověk to může upravit prostě jak chce. Takže tady jsou vidět ty portréty, že portréty tady jsou, biografie tady je, velký portréty fungujou. Jo, ještě tu zbroj, to je to, co jsem ještě chtěl ukázat. Tady, hop, brnění nájezdníků, bloky hrubé kůže zadrátované do sebe. To je vlastně, zrovna jinak vypadá jako úplně červený Reaver. Sítě červený Reaver. Takhle vypadá jak nájezdník. Nebo jistá forma nájezdníka, tak. No, to je fajn. Ještě něco, co bych ukázal, už, asi jo, ještě jsem chtěl ukázat to s předmětama, co znamená se zbrojí. Kdo půjde? Tenborg. Pojď. Hop. Máš úder, který se nedá přehodit, nevadí, jde se do boje. Všichni prosím, natvrdo. Ty vyběžte sem na něj. Ty běž kouknout jeho, protože on má sice dáno, že má úder, ale má trošičku jiný úder. A vedle, zásah. Je to i slyšet, když sice tady je úder a když se podíváme, je to robotí bodce, pokus o nabodnutí protivníka na bodáky. Funguje včetně hlasu všecko. Předpokládám, že ten vpravo je dávno po smrti, ještě kouknu tady tohodle. A to vpravo není po smrti, oni tam přišli a budou na ně čumět, že jo. Pejsek ho sežral. Tak, a tady mám rozpracovaná sada čipů pro roboty, je vidět, že to tam funguje. Tady je improvisovaná sada čipů, tady ještě pro roboty je za obrazovkou, a když se na to podívám takhle, tak se to tam napíše. Hop, a to je v podstatě brahmíní zbroj. Je vidět, že funguje třída zbroje na 1.43, což je hodně moc, to je možná až moc. A lidi si na internetu stěžovali, že nefunguje vlastně přitom střelba a nefunguje přitom boj na blízko něco takového. No já to vyzkouším. Všechny různé varianty. Seber to sakra. Tak, abych viděl, že to ta brahmíní zbroj jako fakt mi funguje. Jo, tady je potřeba klíč. Běž, utíkej. Takže nejdřív střelba dávkou. Tady je klíč v té truhle. Děkuji. Dveře, prosím. Odemčeno, super. Co takhle ještě otevřít? Tady vidět, že tohle funguje. Můžu po něm střílet. Když půjdu, můžu ho říznout nožem. Fakt má v ruce nůž a řeže to. Jau. Ty hajzle, ještě zkusím bez zbraně, což znamená, musím udělat tohle. A tohle je zase kop z otočky, mimochodem. Robotí kop s otočkou. Nefér rychlý kop s otočkou, když se robot protáčí v pase. Tam tuším, že to tak bylo. To je fakt nefér kop. Pojď sem.
Já vím, kde seš. Já vím, kde seš. Ahoj, jep. Takže podle mě to všechno funguje jak má, aspoň jsem si tím skoro 100% jistý, když nepůjde to nějak hacknout, upravit. Mám hodně hacknutý exáč. No a tak si můžete upravit. Tak to je v podstatě. Takže to je asi všecko, nenapadá mě něco dalšího, bych řekl. No, už asi nic. Jo, ještě roboty. Asi bych doporučoval spíš si nelidský postavy vyeditovat v editoru vlastně Entit, než přímo v exáču hry. Protože některé věci vám to přepíše, jako třeba tu biografii, to za prvý. Takže já to tak hodlám udělat. A za druhý některé derivované statistiky. Já jsem si to dal tady jako perk, jsem si dal pařana, protože proč ne? No, protože ten je normálně nezískatelný, protože byl ten způsob, jakým jde získat z té hry, byl vystřížený. No ale třeba robot má tempo perku 99 a maximální úroveň je 99, takže jinými slovy nemá tempo perku, má je nekonečný. A já jsem si ho tady nastavil na 3 a tuším, že jsem to udělal, už si to nepamatuju, ale myslím, že jsem to udělal v Entitě. Na ty staré videa jsem se nedělal, udělal jsem to v Entitě a pak ji needituju, ale rovnou si jako dám. A má to ještě další výhodu, že spousta omezení vlastně padá, když používáte Entity Editor. Což je moc fajn, že člověk si může udělat spoustu to. Zjistil jsem třeba, že smrtidrápové, Dead Claw, tak mají perk, který v podstatě s jejich limitacema nejde získat. Protože oni můžou mít inteligenci maximálně pouze 4, z nějakého důvodu. Přestože jsou fakt, mají být inteligentní, no dobře. A jeden perk, který vyžaduje, aby to zároveň byl smrtidráp a zároveň měl inteligenci 5. Takže je tam jeden perk, který normálně ve hře neuvidíte nikdy z toho důvodu, že jeho podmínkám nejde dostat. Ale spousta perků má různé věci úplně jinak nebo dělají úplně něco jiného. Já jsem to vlastně tady dopsal, když to někdy bude. Jo, třeba přízeň boží je hodně zajímavá, že nějaká vyšší moc ti požehnala. To je všecko. Já jsem tady do závorky napsal, co to vlastně ve skutečnosti dělá. Protože některé věci nesouhlasejí, některé nefungujou a některé prostě nejsou vůbec napsané, jako v tomto případě. +1 k nejvyššímu atributu, a to i přes limit 10, atribut myslím tyhle speciál. -1 k tempu získávání perku, což je pozitivum, protože najednou místo každý 3 úrovně získá perk každý 2 úrovně. Takže tady to je docela cheat jako prase, já jsem totiž, když jsem mu to dával, když jsem vytvářel tady tu postavu v roce 2016, tak jsem nevěděl, co přízeň boží vůbec dělá, tak jsem mu to prostě dal. Teď si říkám, kurva, to je drsný, to je level maximum tohleto, to je maso, chce to charisma, což on nemá, to by to má nikdy mohl mít. A je to zase jeden z nejlepších perků v té hře. Já jsem si to jako vůbec neuvědomil, že přízeň boží je takhle dobrá. A takhle spousta věcí je dobrá nebo horší, těžká ruka. Jo, třeba jednoručka, kde to je? Jednoručka tady. Jedna z tvých rukou je velmi dominantní. Vynikáš v jednoručním zbraně, jako obruční jsou problém. Ve Falloutu 1 a 2 je to tak, jak to říká, jak je to tady psaný, ale ve skutečnosti v této hře je to +10% k lehkým zbraním, beze zbraně a k vrhu, ale -10% těžkým zbraním. Jo, což je tady vidět, že tady mám -16 těžkých zbraní. Jo, takže to vlastně dělá úplně něco jiného, než to říká, protože spousta lehkých zbraní je oboručních. Nevím, jestli jsou nějaký oboruční vrhací zbraně, to asi ne, ale lehký určitě. No a boj bez zbraně, když má boxerky, tak to de facto taky používá obě ruce. Jo, to by asi mělo být všecko. Můžete si klidně udělat i specifickou nějakou zbraň nebo předmět, co má jen ta postava. To je všechno na vás. Jako třeba Elektra tady má vlastně tady nájezdnickou zbroj a bude mít i v její vylepšenou variantu, to je vandalská zbroj, kterou jsem si přidal někde do úrovně. Myslím, že tady, protože je to ekvivalent vlastně ty lehké zbroje. Možná jsem se to někam nechal položit, no to je fuk, nebo jsem to dal někam do truhly. No tak asi to jde vylepšit. Jak tady tuhletu verzi, co já jsem spoustě věcí si upravuju, asi nakonec vydám jako nějaký ucelenější část, nějaká lepší část. No. Ze 2 zel to menší, aby nežral zelí.
To je všecko. Tím nevím, jak končit videa, tímhle bych to asi ukončil, ale už mě nenapadá, co dalšího bych tomu fakt řekl. Jo, asi tak. Ještě takový detail. Tady, jak tady bylo původně jenom úder, tak jsem to všude podoplňoval, protože módy zbraní jsou tam taky. A ono bohužel entity zbraní, a vlastně třeba robotů a tady těch různých zvířatek a tak dále, běžně mají jenom třeba obecně pěst nebo obecně kop. Takže já jsem všem udělil specifický vlastně mody, čímž pádem je můžu specificky pojmenovat v těch lokalizačních souborech. Takže roboti boce, který mám tady, jsou už i tady napsaný. A tady mám zase robotí kop s otočkou. S otočkou se evidentně nevydalo. Když tady je ten jako robotí kop, což je myslím, že správně. Ale tady se to zobrazuje. Tady to dává vlastně tady tohleto. No, je to zajímavý. Je to tam rozdělený, je tam vlastně samostatně mod a samostatně popis předmětu. Respektive zbraně, protože jedna zbraň může mít víc modů. Což je vidět tady u Maxíčka. Tady má chňapnout, což má útok jako rafnutí. A to rafnutí spadá chňapnout, sežrat. A ještě má to druhý, to když si dám takhle. To je roztrhání, tady mám stekle kousnout a roztrhat. Takže to jsou dva módy od tohoto. Od roztrhání. Zbraň roztrhání mám mod roztrhat a pokousat. Zajímavé. Doplnil jsem to úplně pro všecko, co tam bylo, včetně brahmíny, co střílí rakety, pojmenoval jsem to brahmínomet a je tam dole napsáno stříkej. A popis má odkaz na Kung Prask, smrtonosnou smrt.